Jak to nakonec celé dopadne? Cesta byla ještě dlouhá, ale nebude nadávat. Nám vytvořili a zanechali naši předkové a musíme o něj s pokorou pečovat a nehnit a spát na zapadní ale musí být také moderním místem života. Chytrým městem, které využije příležitosti na které technologickým pokrokem. Čekají nás velké vize. Není možné dát si do pořádku na počkání. Ale už jsme se vrhli naplno do práce. Děkuji všem, kteří jsou toho s námi a přeji nám všem co nejvíce splněných výzev v roce 2019.